myšlienkach si vytvárame zložitý svet, prechádzame ním a hľadáme zložité východisko z nepohody, úzkosti a choroby. Toto sú slova mojho dnešného hostia, ktorým je Jan Vojáček. Jan, vítaj. Ahoj Martina a zdravím taky diváky. Musím povedať, že odznova. U teba mám tak akože dva v jednom, pretože my sme už jeden rozhovor spolu robili a ty si sľúbil, že keď budeš znova na Slovensku, tak by sme sa mohli stretnúť. Prešlo zo pár mesiacov, takže sme tu odznova. Túto myšlienku, ktorú som povedala, tak tá mi tak akoby nadväzuje na ten náš prvý rozhovor, pretože tam sme sa rozprávali o niektorých tých zásadách, ako si ten život vylepšiť. Jan je lekár, vyštudovaný lekár, ale mne sa zdá, Jan, že ty skôr, aspoň v poslednej dobe ja to tak vnímam, funguješ ako taký motivátor pre ľudí, aby sa vlastne zaoberali samým sebou, než príde k tej chorobe. Povedz takto na úvod, čím to podľa teba je, že žijeme vlastne posledných 20 rokov v blahobite, keď sa to tak dá nazvať, a čoraz viac ľudí je chorých a vyhoretých. Tak tímto úvodem možná i skončíme. Aha, tak dobré. Protože to, ani to dlouho netrvalo. Protože to je samozřejmě velké téma, proč to tak je, které má mnoho jaksi směrů, odkud se to dá uchopit. Protože jeden z nich je, že se nám velmi rychle mění prostředí, ve kterém žijeme. To je nebývalé, že vlastně to, co... Když jsem byl malý, jak jsme se bavili teď s mým kamarádem, že nebyly telefony ještě, nebyl internet pomalu. Takže to se velmi rychle změnilo a zároveň právě díky tomu blahobytu a komfortu tak máme možnost se dotýkat jakýchsi jiných sfér, než jsou ty vnější a ten vnější svět. A to je právě ten svět vnitřní. A v tom vnitřním máme spoustu práce v uvozovkách, co dělat, protože jsme ho hodně zanedbali. Hodně jsme si to pěkně udělali v tom vnějším, právě směrem k tomu blahobytu, a na ten vnitřní jsme zapomněli a to se nám teď vrací, protože pokud tam není rovnováha, tak vždy, kde je nějaká nerovnováha, tak se to projeví. Ano, ono takéto zameraně se vlastně na to mať, viacej na mať, jako byť, bylo, povedzme, príznačné pre tie posledné roky, myslím 20-30 rokov dozadu, že sme sa tak sústredili, teda hlavne na túto tému a teraz sme vlastne sa dostali k tomu byť, ano. Čiže dovnútra. Protože ty váhy sa pořád nejak vyvažují a vyrovnávají a my sme ako lidstvo to tak vypadá dlouho neměli, byl nejaký nedostatek. A vždy, když se to kyvadlo vychýlí na jednu stranu, tak pak má tendenci přejet na tu druhou. Tak když jsme konečně mohli, protože technologie nám to výrazně umožnily, tak jsme zase chtěli jít hodně do toho dostatku, hodně do toho materiálního zabezpečení. A teď se to kyvadlo zase bude vracet trochu k tomu jemnějšímu, tomu ne tak hmatatelnému, tomu v nás. Ono mať sa niekedy zdá, akože, že je to zložité, lebo vlastne ľudia celý život, teda väčšina, ja nehovorím, že všetci, nedá sa to hádzať do jedného vreca. V podstate ráno vstávame a pracujeme na tom, aby sme mali, ale zároveň, a tu existuje aj veľmi veľa návodov a celkom funkčných návodov. Áno, ako si zabezpečiť lepšie bývanie, ako si zabezpečiť lepšiu prácu. Na všetko sú nejaké manuály, že skrátka je na to aj veľmi veľa kníh, ale toto, o čom sa chcem s tebou dnes rozprávať, na to sa mi nezdá, že by bolo veľmi veľa alebo dostatok uchopiteľných vecí, ktoré ale sú jednoduché, aby sme sa v tej zložitosti nezamotali a aby sme zase to kyvadlo niekam nevychýlili. A ja aj prečo som sa chcela s tebou rozprávať, ja tu mám takú pomôcku, pretože ty si dal na LinkedIn taký veľmi akože jednoduchý návod, že ako sa to dá. Takže ty si vlastne povedal, že sú to takéto nejaké krátke body. Pohyb a pobyt vonku, sledovanie východu slnka, a jednoduché, kvalitné miestne potraviny, dostatok spánku, dostatok vody a čas s ľuďmi, s ktorými nám je dobre. Tak toto by mal byť tvoj návod. A poďme si to teraz rozobrať. Áno, a za každým návodem sú nejaké principy. A to je práve, to sú ty dva spôsoby, ktoré, jakými je to možno uchopiť. Jeden je, že budú
nějak tak automaticky přebírat celý život nějaké návody. A druhý je, že pochopím, co vlastně dělám a proč a jakým způsobem a proč je důležitý ten způsob, jakým to dělám a jestli právě cítím se tam za tím, co dělám. Že jsem tam já s tím nějakým svým bytím. A všechny tady ty body, které si uvedla, tak právě někdo může uchopit buď schematicky, když to budu dělat, tak budu šťastný a zdravý, anebo pochopím, proč to dělám, co je zatím. A to je mým cílem. A to se jeví, že o tom knihy jsou, ale právě, že to je velmi složité popsat slovy, to právě, jak si to nazvala tím bytím zatím, nebo já můžu říct těmi principy zatím a za těmi návody. Mm-hmm. Takže pojďme na to, lebo na to. Já vlastně, já keď jsem zbadala toto jednoduché u teba na tom LinkedIne, tak si hovorím, že to je také jednoduché, až je to neuvěřitelné. Ty jednoduché věci, pokud se právě vnímá, zanímá ten fundament té přirozenosti a té zároveň hloubky v té jednoduchosti, tak to má obrovský efekt. To je právě to, co lidská mysl si nedovede představit, že by něco jednoduchého ve složitém světě mohlo fungovat. Mm-hmm. A ono to tak je. Hej. A na úvode som povedala, že teda vlastně máme se dobré, ale je veľa ľudí vlastně jakože v podstatě vyhoretých, chorých, lebo vlastně ty ľudia. A teraz jakože sa netvarím, že já jsem pána zázračnice, že mě se to netýká, jsou ještě stále jako keby v té hombe za tým mať, že vlastně mať. Zároveň prichádza, je to taká ťažšia finančná doba a situácia. Z toho majú ľudia vlastne strachy, čiže skončil strach povedzme z nejakej korony a z toho obdobia, ktorý vystriedal strach z vojny a teraz je to zase strach z nedostatku napriek tomu, že sa máme vlastne najlepšie, ako sme sa kedy mali. A tieto strachy, to je to, čo vlastne môže spôsobovať takú chorobnosť tých ľudí? Ano, z mého pohledu vlastně tím zdrojovým kódem nepohody a do budoucna nemoci je z hlediska emocí strach určitě, protože od toho se dá odvinout potom vlastně mnoho principů, na základě kterých my v tom životě jednáme, chováme se, děláme rozhodnutí, máme určité návyky. A když se lidé podívají na to, že možná objeví, že většina těch jednání vychází z nějakého typu strachu, tak pak vlastně zjistí, proč často jsou v nepohodě, přestože svým způsobem proto nemusí vždy existovat objektivní důvod, že už tady máme někde tanky za budovou, nebo že prostě budeme žít asi pod mostem, nebo se celý svět hroutí, jo? Že to vlastně se nedá takto říci, že to tak je, a přesto spoustu lidí se hroutí. Mm-hmm. No a my bychom teda dnes chceli v tomto podcaste hľadať odpovede, ako by to mohli zastaviť, aby to nebolo teda také schematické, že sme povedali pobyt a pohyb vonku, sledovanie východu slnka, tak si niekto povie, že no, pozerám, to je už 10 hodín ráno, východ slnka som prepasol, takže od zajtra začnem. Ano. A za tím každým bodem je právě fundament, který můžeme probrat, protože když lidé to použijí, tyto body, návody, jako vstupní bránu k těm principům, k tomu fundamentu zatím, tak si řeknou, aha, no tak to má logiku. A od té chvíle se jim to začne skládat, začne se jim skládat ten jejich obraz toho jejich života mnohem vědoměji, budou tomu mnohem lépe rozumět a díky tomu věřím, že budou mnohem více motivováni si ten život uspůsobit zdravější a šťastnější, protože to jde ruku v ruce. Tak, dobré, tak pojďme tím k tomu pobytu vonku a k tomu pohybu. Tak, a to k fundamentu. Co ty máš na mysli? Cvičíš já bych každý? Skoro začal klidně tím východem slunce, protože to je takový start do toho dne a on s tím souvisí. Ty si to tu, já jsem to tu normálně si skopírovala, jako si to tam mal. Ano, tak vidíš, mohl bych to přehodit a začít tím východem slunce, protože vlastně téma, které je zatím, je téma takzvaných biorytmů, takzvaných cirkadiánních rytmů. Co to je? To znamená, že to naše tělo, ten náš biostroj, který nám zprostředkovává život a rozhoduje o tom, jak se máme, jestli jsme zdraví, nemocní, kolik máme energie. Na základě toho také nám zprostředkovává i odolnost,
vůbec schopnost něco prožívat, nějak se mít, tak ten biostroj potřebuje být v souladu s určitými rytmy. S rytmy dne a noci. Světla a tmy. To se ukazuje, že je jeden z nejdůležitějších fenoménů pro lidské zdraví, a který jsme jeden z nejvíc ohnuli ku svému komfortu. Jak? No tak, že jsme vymysleli žárovku. No, vymysleli jsme si žárovku, světlo umělé, pak se k tomu přidali obrazovky, které svítí modrým světlem. A díky tomu, to je jeden z faktorů, světlo a tma, jsme si výrazně začali narušovat tyto biorytmy, které opravdu je čím dál víc studií, jak rozhodují o rakovinách, o všech možných chronických onemocněních. Když se dneska podíváte na jakoukoliv chronickou nemoc a dáte si ji do souvislosti s narušenými cirkadiánními rytmy, najdete souvislost. Ukazuje se, že s moderním osvětlením jde ruku v ruce pandemie cukrovky. Jo, je tam jasná korelace mezi těmito faktory, čím dál silnější. Co to znamená? A my už dneska víme za tím tu vědu, že prostě je velmi důležité, jak ten biostroj vlastně je schopen se sladit s časem a prostorem. Používá k tomu receptory, nechci to dlouho a složitě, ale je to velmi důležitá jedna z oblastí, pokud lidé chtějí být zdraví a odolní. Takže my máme receptory v oku a na kůži, které reagují na frekvence světla. A ten náš systém nutně přes takového režiséra v mozku se potřebuje sladit. A jak to udělá? No udělá to tím, že když ráno vstanu, tak on potřebuje zjistit, kde je a v jakou roční dobu. To znamená zařadit se. A jak se zařadit? Podle frekvence přirozeného světla. A není nic jednodušší. Já tomu říkám downloadovat software, stáhnout si software do toho biostroje, aktualizovat software. Když ráno vstanu, a dobře, nestihnu vždycky východ slunce, ale první, co udělám, je, že se v rámci možností, tím, že otevřu okno, že vyjdu na terasu, že vyjdu před barák, před panelák, je to jedno, se vystavím přirozenému světlu, ať je to východ slunce, ať jsou mraky, nejsou mraky, tak skrze ty frekvence toho přirozeného světla, tyto receptory a tenhle režisér v mozku si řekne, aha, je mi to jasný. Je den, vím, kde jsem, protože ty frekvence teď tady, když natáčíme v květnu v Bratislavě, jsou jiné, než kdyby jsme natáčeli v Norsku, než kdyby jsme natáčeli v Americe, než kdyby jsme natáčeli v Austrálii nebo na rovníku. Takže já, když ráno jsem vystavil ksicht ven, podíval jsem se do toho světla, stáhl jsem ten software, co to znamená, přijal jsem ty frekvence světla, můj režisér v mozku řekl, Honzo, děkuju, víme, že jsme v květnu v Bratislavě. A to on nutně potřebuje proto, aby nachystal všechny ty systémy na ten den května v Bratislavě. Nevím, jak se řekne květen po slovensku. Maj. Ano, tak maj to je to. To by se mohl vědět, že první maj a 9. květen ano, jsme hovorili kdysi. Takže z tohoto hlediska zatím je ten, a spojí se to potom s tím pohybem i pobytem venku, protože my nutně potřebujeme to přirozené světlo. Nutně ho potřebujeme k životu, nutně ho potřebují naše buněčné palivové články, nutně ho potřebují naše cirkadiální rytmy, aby nám naše tělo bylo schopno zprostředkovat dostatek energie a odolnosti. A s tím se pojí pohyb, protože podle toho, kdy a jak a kde se hýbeme, jestli je to v posilovnách pod umělým osvětlením, nebo jestli je to procházka venku v lese za přirozené osvětlení, jestli to přeháníme, to znamená, protože jsme se rozhodli, že jsme hrozně přetížení, tak musíme každý den ujet 100 km na kole, přestože energeticky na to nemáme. To znamená, podle toho, jak vnímavě se hýbeme, kde se hýbeme, jestli venku nebo vevnitř, to zase jde na ruku těm systémům, aby budovali svoji kondici, svoji odolnost, svoji životní energii. A to je to, že za těmi jednoduchými věcmi je hluboký fundament dneska i vědecký, který říká, no jasně, společnost je nemocná, ale proč? Protože to je indoorová společnost. Furt jsme vevnitř, furt na sebe svítíme něčím, furt dýcháme vydýchaný vzduch. Pojďte ven. Jo? A takhle v uvozovkách jednoduchý to je,
A teď jde jenom o to, jak to já dokážu sladit se svým životem, protože množství lidí samozřejmě pracuje v kancelářích a tak dále. Ale když už si tohle jsou vědomi, tak udělají malý nějaký krůčky, ale vystavit se ráno, nebo místo svačiny někde v kuchynce pod umělým osvětlením, když můžu, výjdu ven, nebo na oběd výjdu ven, po práci nezalezu domů, ale výjdu ven, trošku se projít, něco, a to už je ono, už začíná ten proud toho zdraví. Že už to je vlastně veľa, lebo keď si tak člověk aj představí nějakou, povedzme, že reklamu v televizi, já sice už dlhšie televíziu nepozerám, ale keď si tak spomínam, že keď išla například reklama, já nevím, na nějakou zubnú pastu alebo niečo, tak bolo ukázané, že ráno človek vstal si, akože pretral tie oči a polospiaci išiel rovno teda do tej kúpeľne. Tam na sebe hned posvítil, třeba i umělým světlem. Čiže takto jednoducho vstanem a aspoň, než idem do tej kúpeľne, si na seba otvorím to okno v tej spálni, nebodaj, keď tam mám balkón, tak vyjdem von a na minutu aspoň teda dám tým receptorom vedieť, že som tu, vstala som a ideme na to. Ano. Samozřejmě, že někdo, kdo si bude potřebovat ráno první odskočit, tak to není problém. Tam trošku se jeví, jo, nejtěžší je si to přizpůsobit jednoduchý principy svýmu relativně složitýmu životu. Ano. Jo, to znamená složitýmu v tom, že když je třeba takhle budu stávat v zimě, což určitě diváky napadne, co mám dělat v zimě, jo, když ještě ani stávám a je tma, ano. Jo, tak to jsou pak ty výzvy, že jak si s tím poradit. A není to nic, to je důležité říct, nemůže být 100%. Ano. Jo, všechno je jenom o tom přiblížit se, místo toho, že se vzdaluju od těch přirozených mechanismů udržujících zdraví, tak se jim naopak trošku přiblížím. A tenhle posun dokáže udělat obrovský divy, přestože nebude 100%. Jo, třeba v zimě to bude náročnější, je málo světla v průběhu dne, později světlo, brzo tma. A pak jsou další vychytávky, ano. Ale inteligentní žárovky, které mění svoji světelnost v průběhu dne, nebo na večer červený brýle, který vlastně blokují tu modrou složku světla, která po setmění není pro nás úplně výhodná. Takže pak jsou vychytávky, které se dají použít. Ano, hej, že neurobit si tam rovno blok, keď si toto zapne tento náš rozhovor někdo, povedzme, v decembri a potom se mu to bude zdát, že je to nepraktické, lebo ano. Však čo mi to ten hovorí, veď ráno vstanem, je tma. Že nehľadajme úplne, že dokonalosť, lebo niekedy, aj to sa mi zdá, že v tej zložitosti toho života, že prečo to tak je, lebo chceme byť dokonalí a niekedy potom neurobíme to málo, čo by sme mohli, lebo chceme ten zložitý, dokonalý obraz akoby budovať. Áno, presne tak. To je veľká výzva pro mnohých, ktorí sa zabývajú sami sebou a zdravým životním stylem. A co je tam na pozadí? Opäť nespracovaný strach, který vede toho člověka do úzkosti v realizaci těchto různých principů. Protože když se mu řekne, mělo by se jíst, a to je ten další bod, skutečná lokální sezónní strava, co to znamená? No, znamená to, že tady někde v regionu, řekněme střední Evropy, tady něco roste a chová se v průběhu roku. A zase ten biostroj, ten náš systém, ideálně se synchronizuje tím, že dostává v podobě stravy informace, které tady z toho regionu v danou chvíli jsou a nacházejí se. Takže rajčata v prosinci z jižní Afriky, to asi není SLS. Ale rajčata ze zahrádky nebo od souseda nebo i od slovenského farmáře v době, kdy tady se reálně pěstují, to je ono. A zase, aby lidé pochopili, že je to o pochopení toho, proč to dělám, co je zatím, a že to jenom se snažím v rámci možností tomu přiblížit, alespoň třeba na těch schematicky 70-80%. Ano. Tak, dostatok spánku, no to v dnešnej dobe podľa mňa majú s tým ľudia problém, pretože jednoducho tých vnemov je naokolo toľko, že už keď človek aj vypne ten televízor, tak stále ešte nám ostane teda ten mobil alebo nejaký tablet, alebo skrátka niečo, čo na nás vyskakuje, a to podľa mňa má za následok, že ľudia málo spia. A věřím,
že po tomhle rozhovoru jim bude jasnější, jak je to všechno geniálně, úžasně provázaný, jak se jedno provazuje s druhým a výsledek toho je, že buď si to vlastně uspůsobujeme tvrdě řečeno sebe destruktivně, anebo konstruktivně. Tady nám symbolicky houká nějaká siréna. Ano, tak uvidíme, že či bude sirénu počuť, ale my počujeme právě sirén. Tak, to jenom pro diváky. Co to znamená? Že když jsme si řekli, že hraje ohromnou roli, jakým způsobem vystavuju ty receptory jakému světlu, jakých frekvencí, jestli přirozených, nepřirozených, v jakou denní dobu, jakým. Tak v momentě, kdy večer, po setmění obzvláště, začnu sledovat obrazovky a lidé teď řeknou, no tak taky tady nahráváte něco, my se díváme na to přes obrazovky. Jo, věřím, že lidé budou chápat, že jde opravdu pochopení těch principů a jejich implementaci v rámci možností. Taky si někdy něco pustím v televizi. Nicméně zvědomím, že v momentě, kdy po setmění budu sledovat nějakou obrazovku, mobil, počítač, televize, tak tím narušuju tu synchronizaci těch biorytmů. Ten režisér si říká, ty, tak já nevím, je 12 v poledne, nebo jo? A naraz po něm pak chci, hele, jde se spát. A on řekne, počkej, teď je 12 v poledne, na základě toho, čím na mě svítíš. Takže jenom, aby lidé chápali, že v rámci spánku je velmi důležité takzvané předspánkové okno. Předspánkové okno je zhruba 60 až 90 minut. Aby lidé, je to uvědomění, můj spánek začíná 90 minut předtím, než jdu spát. To znamená, že o kvalitě toho spánku mimo jiné, protože rozhoduje o tom veškerý ty faktory, i co za ten den sním, jak se hýbu, jak jsem právě venku, nejsem. Ale teď jsme to zúžili na těch 90 minut před spaním, když si lidé uvědomí, těchto 90 minut už rozhoduje o mé kvalitě mého spánku. Co já tady v těchto 90 minut všechno vlastně budu dělat? Budu se dívat na nějaký napínavý film, budu číst napínavou knížku nebo klidnou knížku, nebo si pustím relaxační hudbu, budu telefonovat a dohadovat se s někým, budu řešit ještě nějaký e-maily, budu se ještě přejídat, vypiju ještě litr vody nebo litr vína. To všechno v těch 90 minutách rozhoduje o tom, jaký ten spánek bude. Nechceme být žádní asketi, ale chceme, pokud to lidi zajímá, pokud chtějí být zdraví, mít kvalitu života, být spokojení, mít dostatek odolnosti, tak budou muset pochopit, co je zatím. A něco pro to udělat. Ano. A něco pro to udělat v oblasti spánku je tady toto. Těch 60 až 90 minut si říct, co já vlastně dělám v této době. Jak se chystám na ten spánek? Jaká je moje předspánková hygiena? Je to takzvané melatoninové okno. To znamená, neměly by tam být už příliš, už by tam nemělo být to modré světlo. Nemělo by tam být. Čiže když už se dívám na televizi nebo do počítače, tak bych měl mít ty červený brýle. Aha. Jo? A má to obrovskou logiku, dají se sehnat za pár euro. Nasadím a teď lidi řeknou, to vypadám jak blázen. Hele, prostě mimo jiné u nás v klubu Umění být zdrav, ano, my říkáme, to je klub nenormálních. A že to je cesta ke zdraví ano. A spokojenosti. A nenormální znamená, že když se podíváte do domácnosti klubu Umění být zdrav, tak tam prostě najdete lidi, co čumí na něco, když už čumí. Brýlí. No, nebo si přepnou žárovku na červenou večer. A jsi řekl, ty, to je nějaký bordel, nebo co? Není. To je prostě frekvence světla, která v rámci možností, i přesto, že je umělá, tak nemá ten úplně rozhazující charakter pro ten systém, protože ta červeno-oranžová složka je přirozená relativně na večer. To je svíčka, plamen, krbu, jako dřív ohně, a v dnešní době je to červená žárovka. Aha, a jsou na to aj nějaké studie? My teda nemáme doma červené žárovky, ani teda červené okuliare, ale například já mám nadstavenou techniku tak, že mi oznamuje, že spánkový režim, ale to se mi tam nějak samé spustilo. Ano. Že povedzme, idem spať o, ja neviem, 22.20, tak mne už niekedy, nie 90 minút, ale tak cca hodinu predtým mi to tak zapípa, že príprava na spánok. No, to je ono. Tak, technika. Vod technika. Áno. Niekto to tam už dal, ako schéma, a my by sme toto schéma... By sme to mohli používať. Si to měli převzít a nějak chytře používat. A studií je na to mraky,
Z hlediska sledování třeba někoho v tomhle tématu, tak doporučuji velmi Hynka Medřického u nás v České republice. Hynek Medřický. Hynek Medřický. Najdete ho na sociálních sítích, on jezdí všude možně a ukazuje, jak je to vlastně blbě nastavený. Nedávno byl v Bratislavě, jsem viděl nějaké jeho video, kde ukazoval, hele, tak jo, třeba osvětlení nějak, řekněme, vnější osvětlení města, jo, jak je právě nastavený špatně. Aha. A on se snaží vlastně upozorňovat na to, aby se to, protože to je tak jednoduchý tohle, vyměnit jednu žárovku za druhou, nasadit si brýle, nebo televizi vypnout, ráno se vystavit přirozenému světlu. Jednoduchý věci, které v čase, týdnu, měsíců udělají obrovský efekt, obrovský. Ať si to lidi vyzkouší, něco z toho malého, ať si vyzkouší. Hej, ano, že ráno vstanem, pozriem se třeba pod jenom oknom. To, kdyby jenom tohle zkoušeli. Desiatujem, keď sa dá v práci, povedzme, na balkóne, na terase, alebo vyjdem tak. Pred budovu. To sú úžasné proste efekty. Zaparkujem si kúsok od práce, aby som sa aj prešiel. Třeba. Keď zrovna teda nie je úplne nejaký dážď, ale jak silný. Áno, presne tak. A to je ono. A když tohle lidi budou tomu rozumieť a takovýmto jemným spôsobem implementovať do života, tak jsem přesvědčený o tom, že nám budou posílat děkovní dopisy, protože se budou podle toho cítit. Hej. A teda dostatok spánku jsme si prešli teraz ano. A máme tu dostatok vody. No, okolo vody je toho veľa. Ano. A dokonca myslím si, že tu už máme za sebou to obdobie, kedy naozaj všetci chodili s fľašou vody a non-stop pili. Že to bolo také, že jo. Všetci sa tak držali toho pitného režimu. Niektorí to dokonca aj preháňali, ano. Že pili 3-4 litre. Dá sa tou vodou aj prepiť, čiže čo je to ten dostatok vody? Môže jej byť aj nadbytok? Ano, vodou se dá i zabít, to je prostě zajímavý fenomén, který ukazuje na to, že vždy je to o té míře a vědomosti toho, jak co mám teda použít. Jenom dodatek k tomu spánku, když se mluvíme o nějaké kvantifikaci, tak se pořád ukazuje průměr nějakých 8 hodin. Samozřejmě někdo řekne, já to mám míň víc, může to trošku kolísat v průběhu třeba roční sezóny, když je jaro, léto, je víc světla, tak většinou máme tendenci spát méně, když je podzim, zima, tak máme tendenci spát více třeba hodin. Já bych doporučoval, aby lidé v rámci možností, ta 22. až 23. hodina a 6. hodina ranní až 7. hodina ranní vstávání. Z mého pohledu je to sice nějaký schéma, který není individualizovaný. Každý si ho určitě přizpůsobí trochu podle sebe, ale jenom aby měli nějaký ponětí, kam ta věda zhruba došla, k čemu. I když víme, že to není nic dogmatického a každý by to měl i vnímat, kolik potřebuje. Já někdy potřebuju jít v 8 spát s dětma a probudím se s nima v 7. Jo, to je 11 hodin, mazec. A někdy to potřebuju. Jo, a někdy mi stačí 6 hodin. Ano. Ale průměr nějaký a takový nějaký základní bazál, tomu říkám, bazál. Jo, bazál, který dodržuji v rámci možností. A s tou vodou, tam jsou taky nějaké poučky, jako 4 deci, na 10 kg, jo, to znamená, že se to pohybuje někde mezi těma 2-3 litrama za den. Velmi záleží, jestli je venku vedro, nebo jestli je naopak zima. Nicméně je to prostě zázračná tekutina. To je potřeba tomu rozumět, že to je zázračná tekutina, kterou nutně potřebujeme v té nejprostější podobě, což je, může být i kohoutková voda s nějakým lehkým filtrem. Lidi se začnou ptát, jaký filtr, je jich hodně. Nemusí to být žádný drahý filtr, prostě jednoduchý filtr, uhlíkový filtr třeba, který decentně nějak ještě ošetří tu vodu, protože jestli někdo viděl, jakýma trubkama proudí voda, tak by si možná už ji nenapil z kohoutku. Ano. Nicméně takový decentní nějaký filtr, kohoutková voda, co je důležitý, že ji vůbec piju, že tady nemám Coca-Colu, že tady nemám 3 litry černého čaje, zeleného čaje, nemám nic proti černému zelenému čaji, ale dám si ho třeba trošku ráno a zbytek tvoří voda. A ta voda je zázračná a stejně tak jako takzvaná chronická spánková deprivace, to znamená spím méně kvalitně a menší čas, než potřebuju, tak chronická dehydratace je jeden z největších taky fenoménů pro zdraví, obzvláště s přibývajícím věkem, protože na základě hormonálních změn na úrovni hormonu angiotenzinu se snižuje pocit žízně u starších lidí a potom i těch seniorů. Já už to mávám. Jejda. No, naozaj, ale si to uvedomujem, ano. Že
že nemávam už také pocity smedu, ako som mávala a že musím vedome na to myslieť, že a ty koľko si dneska pila? Ja si myslím, že kdyby lidé pili tak zhruba ty 2 litry, tak v průměru, jo, samozřejmě, léto, zima, trochu rozdíl, hmotnost právě nějaká, žena menší, muž velký, tak samozřejmě to může být nějaký rozdíl v tom. Ale pokud tam budou v bazálu ty 2 litry během toho dne, tak je to úžasný. A pokud to bude čistá, nepelivá voda, bude to úžasný. Protože ta schopnost vlastně těch vlastností krve, zbavování se nečistot, ten mezibuněčný prostor, který je velmi důležitý ke komunikaci buněk mezi sebou, k tomu všemu, mozek, jo, fungování mozku, k tomu všemu je důležitá voda. Ano. A opravdu bych motivoval lidi, aby v bazálu to gro tvořila nepelivá, obyčejná voda. Ano. Je to aj v podstate najlacnejšie riešenie, lebo stále v našich končinách oproti ano. iným častiam sveta máme vodu pitnú z kohoutku. Aj ano. Teda, ako si hovoril, že... Tak jako decentní, to jsou filtry, které třeba stojí 50 euro, jo, to nemusí být opravdu... Ano, nemusí to být osmoza rovno. Nemusí to být nějaký složitý filtr. Já třeba do domu jsem si pořídil takový trochu lepší, už jsem do něho investoval, já nevím, 2 500 euro, ale je to do domu, jde to potom i vlastně do všech těch sfér typu, že se tím i omývám tou vodou, která má nějaký parametry. A když mám dům za několik milionů korun, ano. Jo, to prostě dneska, že jo, dům nestojí méně než nějakých pár milionů ano. korun, tak už jako tahle investice se tam jako ztratí. To, co dávám každý den do sebe. Co dávám do sebe a můžu si to odškrtnout, mám z toho dobrý pocit a zároveň je zatím nějaká věda, nějaký fundament, že to má nějaký význam. Jak velkou změnu udělá takovýhle filtr, to se nedá říct, to se nedá nějak kvantifikovat. Ale spoustu zpětných vazeb je, že kdo to třeba i cítí trošku, tu chuť té vody, někdo na to je vnímavější, ano. tak ví, že tak sděluje, že je jiná. Hej. Takže lidé, ať se poohlídnou, základ, ať si nedělají hlavu, prostě klidně, ať je to radši kohoutková voda, než cokoliv jiného. A pokud ještě by chtěli jít dál, tak ať se poohlédnou po nějakém třeba decentním nějakým filtru. Tak. A čas s lidmi, s kterými mi je dobré, to si dal jako poslední bod tohoto tvojho zoznamu, který jsem teda viděla a který ma odštartoval k tomu, že chcem vlastně s tebou rozprávat na tuto tému. A to sa ti ako darí tebe a ako to vnímaš, čo sa deje vlastne v okolí. Lebo napríklad tá doba, čo sme boli 3 roky doma pomaly, tak ľudí naučila aj akoby menším sociálnym kontaktom. Vraj. Určite. My sme společenský sociální druh, my nutne potrebujeme ten kmen, prostě potrebujeme tu tlupu. To je ten absolutně pro nás životadárný. Zároveň, ale ta tlupa může mít charakteristiky buď zase konstruktivní nebo destruktivní. Podle toho, jaký vzorce si tam mezi sebou jako odehrává. S kým se střetne vlastně. S kým se, no ano, i s kým se střetne. A zároveň, ale to, co je velmi podstatný a co pořád říkáme všude je, že všechno vychází z nás. To znamená, že já si přitahuju do svého světa, do svého sociomu lidi, kteří nějakým způsobem v něčem souvisí se mnou. A to je velmi důležitý, protože s každým, s kým se potkáváme, tak ten každý je, já to tak vnímám, já to tak mám, že je pro mě učitel něčeho o mně. Jo? Obzvláště, když mě něco dráždí, jo? Tak si říkám, a co by se mohlo dít, když potkám někoho, kdo mě dráždí? No můžu říct, to je debil prostě. Jo? A nebo si můžu říct, proč mě to dráždí tohle? Jo? Co je to vlastně ve mně, že mě to takhle jako startuje tenhle člověk? Nebo nějakým způsobem vyvádí z rovnováhy, nebo se před ním jako tak jako hlídám, jo, naopak mám tendenci ho jako sekat nějak. Tak to je, síť vztahů je geniální v tom, že jsme schopni se dozvědět obrovské množství informací o svých nastaveních ve své mysli. O svých schématech, o svých programech, o svých traumatech, které jsme zažili, protože to, co ty traumata některá, která jsme, a to nemusí být trauma, že mě někdo šikanuje, ale to můžou být traumata decentní, to můžou být věty, nevědomé věty od rodičů, jo, který to dělali v dobré víře, tak který snižovali třeba sebevědomí toho dítěte, jo, který si pak odneslo pocit, že není dost dobré a pak ho realizuje dál v té dospělosti a třeba se pak setkává s podobnýma situacema lidí,
Ano. Který ho tepou úplně stejně, tak jak byl tepaný, když byl malý. A oni si řeknou, tak ten svět, to je hrozný místo, tady se nedá žít. A ty lidi, to je strašný. Ano. No a než si uvědomí, hele, počkej, ale co když je to tím, že se dostáváš pořád do stejné situace, do které ses dostával v dětství, aby sis to vyřešil v sobě. Abys takzvaně dozrál, abys překročil ten stín tohoto, ano. Abys se zpevnil, aby se sám pro sebe stal tou oporou, aby sám cítil to zdravé sebevědomí v sobě. Hej. A byl schopen se o sebe postarat. A pak ta síť těch vztahů, v momentě, kdy lidé začnou hojit ty svoje rány, v momentě, kdy dokáží více rozumět těm svým schématům a programům, tak naraz to začnou vnímat jinak a ten sociom se jim začne měnit. Znamená, automaticky třeba někteří odpadnou a někteří přijdou. Hej. A ten sociom pak nemusí mít desítky lidí. No, pak na tu kvalitu těch vztahů a pocitu sounáležitosti stačí i jednotky lidí. Ano. Jo, protože když se dostanete na nějakou míru sebeuvědomění a sebehodnoty, tak zjistíte, že vlastně není tolik lidí, se kterými byste se úplně chtěli potkávat třeba i. Ano. No, protože ty si furt hrajou na tu oběť, já jim to neberu. Jo? Já nechci všude chodit a pracovat, jo? Byla by to i nevyžádaná rada třeba. Ano. Jo, furt jim říkat, počkej, co to vykládáš, co tady hraješ na oběť. Ano. Zase jsi v sebelítosti, ano. Jo, zase máš strach, aha, zase jednáš podle strachu a svých vzorců, a to přece o tom není, jo. Ano. Ale nemůže takto Jan chodit po světě, lebo potom by vlastně nemal vlastní život. To jednak, a jednak by to byla i nevyžádaná rada, oni po mně nechtějí třeba to, abych jim říkal, jak to mají nebo nemají a podle čeho jednají. Prostě to není moje právo je chtít probudit. Prober se. Jo, když žiješ furt podle strachu, když se furt lituješ, jsi v roli oběti, prober se, jo, proplesknout ho. Ne, o tom to není. Ale zároveň mojí povinností není se s těmahle lidma potkávat, když třeba to tak necítím. A ty hovoríš, že kľúčom k odomknutiu obrovského potenciálu týchto jednoduchých princípov je pravda. Mm-hmm. A to sa mi tak akože, to ma zastavilo druhýkrát, to sa mi veľmi zapáčilo, lebo to znie veľmi triviálne a jednoducho. Ale čo s tým vlastne má pravda? Myslíš, že ľudia vlastne nie sú pravdiví samých seba? Nejsou, protože ta pravda, kterou mám já na mysli, je takový ten hluboký pocit toho, jak bych to měl mít, abych opravdu v tom životě fungoval na nějakým svým zdravým potenciálu. Jo, je to taková ta intuice, je to takový to, že vím, co bych měl. Ano. A zároveň pak zapne se ta mysl, která řekne, ale to nemůžeš. To nesmíš, to musíš. Jo, a v tom momentě se teda obelžeme sami, a uděláme něco jiného, než bychom ve skutečnosti opravdu chtěli. A nebo cítili, že bychom měli. Ale aha, opravdu. A to je přesně to, že když budeme více vnímat svoje tělo, tak mu třeba dopřejeme dostatek spánku. Když budeme vnímat svoje tělo a jeho potřeby, tak budeme pít dost vody. Pokud samozřejmě už s věkem se tam nezmění ty hormony tak, že to je méně vnímatelné, ten pocit toho smedu. Hej. Když budu vážit sám sebe a budu se více vnímat, tak budu vědět, co mám jíst. Nebude mi muset to někdo říkat, kolik čeho, jakých potravin, nebo s kým se setkat. To znamená hledání té vnitřní pravdy za těmi zkresleními té mysli, těch myšlenek, který furt něco vymýšlí a furt nám něco říká, že asi si možná diváci všimli, že jim tam v hlavě furt někdo mluví něco do života. Aho. Jo, furt něco hodnotí, posuzuje, říká ten Honzo, to jsi udělal dobře, to jsi udělal blbě, ne, tamhle bys měl jít, tam bys neměl, tam musíš, tam nesmíš. Jo, takže pořád tam je nějaký takový dialog, to je dialog vlastně ega se sebou, jo, který je naprogramovaný. Ten je naprogramovaný. To není ta pravda. To není objektivní pravda. Protože to mi řekne, Honzo, musíš tam jít. A tělo říká, já už nemůžu. A on řekne, musíš. To slíbil jsi. A tělo řekne, já nemůžu. Pak tam ten člověk jde, když to dělá tohle pravidelně, skolabuje. Jo? Musíš si uvolnit, já se musím uvolnit, takže musím čumět do 12 na televizi. Musím prostě, já se bez toho neuvolním. Jo? A tělo říká, já potřebuji spát, já potřebuji už mít tmu, klid,
A ego řekne mysl, ne, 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 pojď, ještě si dáme jeden díleček seriálu nějakého. Jo? A tenhle dialog, čím víc je v rozporu, čím víc je, to jde proti té hluboké pravdě, tím víc je ten člověk nešťastný, méně odolný a nespokojený a nezdravý. Tohle v sobě nalézt a objevit a důvěřovat tomu, ano, a dát tam tu odvahu, že můžu to následovat. Já jsem to nedávno nazval, že radši budu zdravý šarlatán, než vyhořelej ortoped. No, lebo to hneď tu mám aj ďalšiu takú otázku, ano, k tebe, lebo ja som niekde zachytila, že ty dokonca často, neviem či vždy, že ty ľuďom nepredpisuješ lieky. Ne. A že teda hovoria teda o tebe, že čo si to ty za doktora. Lebo, to, áno. Lebo ako teda potom vedieš tú prax? Lebo väčšina ľudí, keď ich niečo bolí, alebo niečo im je, alebo necítia sa dobre, tak idú k lekárovi a očakávajú na 99%, čo im ten doktor predpíše, a predpíše liek. Áno. Tak. Což je skvělá možnost zablokovat nějaké symptomy, které můžou být i závažný, ohrožující a tak dál pro ten systém. Fajn, dobrý, to je to A. A co dál? A to dál je, že přijde za mnou taková Martina třeba. Aha. Řeknu, Martina, tak co se děje? A ty řekneš, no tamhle tohle, tohle, tohle. Pan doktor mi řekl tomu toto, to, dal mi ty léky. A řeknu, dobře, a pojďme se podívat na to, proč se ti to děje. Jo? Co je ta souvislost, co je ten kontext, jak to souvisí s tebou, jak asi, jak to souvisí s tím, jak žiješ, jak to souvisí s tím, jak přemýšlíš, jak to souvisí s tím, v jakým prostředí žiješ. A když to takto s tebou se budu o tom 2 hodiny bavit, tak po těch 2 hodinách ti řeknu, tak Martina, je ti to jasnější, proč asi možná se ti děje to, co se ti děje na těle, proč se možná objevuje tato takzvaná somatizace něčeho. A ty řekneš, no jo, jo, tak už mi je to jasnější, ale ještě nevím, co mám teda dělat, jak to mám změnit. Tak já ti řeknu, jasně, v pohodě, to je cesta. Já ti nabízím spolu třeba s mými dalšími kolegy průvodci, pojď se podívat na to, jaká ta cesta té změny může být. My ti v tom budeme dělat nějaký mantinely, budeme ti dělat nějakého mentora, nějakého kouče, budeme tě dále informovat o těch pravidlech, principech, na kterých to stojí. A ty v průběhu týdnu, měsíců, roku klidně, že to trvá většinou měsíce, rok až 2, ten proces té transformace, tak ty si budeš po té cestě uvědomovat, jakým způsobem vlastně jsi žila, kdo jsi, co v tom životě by se dalo přiblížit těm zdravějším rytmům, těm zdravějším návykům, jinému způsobu třeba přemýšlení, abys vykořenila třeba ten strach, ano, podle kterého většina lidí jedná. No a tohle všechno se dá, protože všechno je dynamický, všechno je plastický. Jo, já se můžu rozhodnout, že prostě zítra to budu mít jinak. Nebo teď? Proč zítra? Teď? Dobré, čiže ty nepredpisuješ lidem naozaj žádné léky? Ne. Maximálně to, co se do toho někdy hodí, je nějaký doplněk stravy, který ten organismus třeba pomůže vyživit. Na to jsem se chcela jakože aj spýtať, lebo na to je velmi veľa reklamy všade, aha, na tieto doplnky stravy. A keby si to člověk už len čítal, no tak to by nikdo nedočítal ani do konca života, všetky tie články a informácie, ktoré sú, a tie reklamy na to, že v tom sa tiež tí ľudia strácajú. A potrebujú to vlastne ľudia, keď sa stravujú dobre, zdravo a lokálne, pijú dostatok vody, majú dostatok pohybu, ráno teda pozdravia to slnko, privítajú. Skrátka, toto všetko robia. Ja som tak nad tým uvažovala, že moja babka kedysi teda nemala doplnky stravy. Mm-hmm. Určite, souhlasím. Nicméně, to, co se jeví, je, že přesto, že to všechno uděláš, a nikdy to nebudeš dělat na 100%, to jsme si řekli, že ano, to ani není potřeba. To znamená, budeš to dělat na nějakých ideálně 70-80%. Což už tak je docela hoňka to udělat na těch 70-80%, takže je otázka, jestli to tak opravdu lidé jsou schopni dát. Přesto v tomhle prostředí tohle světa si lidé budou generovat nějakou formu napětí. Prostě ta mysl, aby se dostali do fáze takové, že už si negenerují žádný nebo že si generují úplně optimální napětí, který můžeme nazvat stresem, tak to se dodaří nějakému malému procentu lidí. A ten zbytek, který na této cestě je, tak stejně bude čelit nějakým výzvám ve formě nějakého napětí, nějakého stresu.
ta strava nebude nikdy úplně optimální, ona už ani nemůže být úplně optimální, protože ano, kdyby to bylo biodynamické zemědělství, který se jeví, že optimální je, kdyby tady byl nějaký biodynamický farmář na Slovensku, tak a já věřím, že je, a my bychom jedli zcela podle toho, tak by to byla velká šance, že by teda nebylo potřeba pomoct tomu systému, tomu biostroji, dát mu to, co potřebuje. A ve výsledku je to velmi jednoduché. Na úrovni těch mikronutrientů je to velmi jednoduché. On potřebuje nějakou sadu vitaminů, minerálů, stopových prvků, nějakých mastných kyselin. A to není žádná raketová věda. To, co tam je nejdůležitější, je, aby to bylo stoprocentně přírodní. Což udělá obrovský filtr. Ano, lebo většina těch doplňků, stravy, vitaminů je zkrátka chemická. No, ano. A pokud to je stoprocentně přírodní, zase chápat ten princip, no tak to je vlastně jídlo. Koncentrované jídlo. Ano. Jo, to jsou ty amarouny koncentrované, který obsahují teda nějaký určitý množství něčeho, co to tělo potřebuje. A pak to dává teprve logiku. Ano. A pak to v nějakým období, třeba obzvláště podzim, zima třeba, se někdy hodí. Já třeba podzim, zima, anebo když mám náročnější nějaký náročnější období, že toho mám víc, tak si prostě nějakýma těmahle látkama pomůžu. Jo? Jednoduchý věci, C-čko, B-čko je v tom, že no prostě nějaký přírodní multivitamin, přírodní minerály, to třeba se používají hluboko oceánský minerály. Jo, to znamená, je to vlastně extrahovaná příroda. Hej. Dobře zpracovaná, to je všechno. Ano, takže nepreháňat ani v této žádná oblasti. Věda, 100% příroda, která pomůže, vyloženě je to opravdu doplněk stravy. To znamená, že to, co pravděpodobně ne úplně všechno s ním, tak prostě tam v nějaké malé míře doplním 100% přírodní nějakou kvalitu. A veľa dětí dnes trpí různými chorobami, teda myslím si, že hlavně teda psychickými, ani nie, že já si to myslím, ale štatisticky informace vlastně idú okolo nás dennodenne. Ako vlastně ty ľudia môžu zabezpečiť, aby sa tie deti nestratili v tejto dynamickej dobe, keď to tak diplomaticky nazvem, keď na nich všetko útočí? Jedině z mého pohledu inspirací sebe sama ve smyslu toho, že naše děti se stávají námi. To je jedna věc. Druhá věc je, jakým způsobem vypadá prostředí, do kterého se rodí. Jo? To znamená, do jakého prostředí se rodí? Rodí se do materialisticko-výkonnostně egoistického? Nebo se rodí už do trošku jiného, kde je pro nás důležitý i odpočinek, i to bytí, i ta péče o to prostředí versus jenom vytěžování toho prostředí. A to se dá zajistit jak? No jedině skrze sebe a skrze svůj rodinný systém. To znamená, že my jako rodiče nebo budoucí rodiče vlastně máme tu zodpovědnost za to, kým jsme my. Takže je to obrovská motivace vlastně srovnat si to v sobě, ve všem pojetí, co se tady bavíme. Životní styl, mysl, vztahy. A tím jenom dát tu možnost, aby ty děti to obkoukaly. Protože to, co se děje teď, je, že jsou absolutně zmatení, protože jsme vytvořili zmatený svět, kde se furt dohadujeme, kde je prostě spousta hejtů, nenávisti, nejsme schopni na ničem se domluvit, na ničem spolupracovat. Existuje jeden názor prostě na všechno, jo, a vydržte ostatní hubu a krok. Tak jak, co si z tohohle mají odníst ty děti? Jakože se tady nějak jako diskutuje o problému, nebo se tady rozvíjí nějaké kritické myšlení, nebo že nám záleží na tom, jak v čem tady žijeme, jak se sebou komunikujeme, jak se o sebe staráme. O kritickom myslení se mi zdá, že rozprávají hlavně ty ľudia, kteří velmi radí právě predostírají len nějaký jeden názor. Ano. To jsem si všimla. Na základě kritického myšlení my jsme dospěli k tomuto názoru a ten je jediný správný. Ano, toto já sledujem, ale tak možná, že... Výborný. Jo, skvělá diverzita názorů. Krásný. Hej. Čiže vlastně ísť podle toho, čo je v podstatě taká stará, jednoduchá, dobrá zásada, že ísť príkladom. Že zbytočně budeš hovoriť, ukáž. Je to tak. Protože my nemáme těm dětem co říkat. Oni se jenom stávají náma a oni se jenom snaží zorientovat v tom prostředí a v tom světě, ve kterým vyrůstají. A
Mělo by to být červený praporek pro nás, to, co se děje s tou mladou generací, aby nás to opravdu jako, aby nám to tu facku přes tu hubu prostě dalo. A aby jsme ne se začali znovu obviňovat a nějak plašit a jít do úzkosti ano. další, ale aby jsme si řekli, fajn, dobrý, je jenom tady a teď. Co bylo, to bylo. Co můžu teď u sebe, ve své rodině, sám se sebou, ve svým nejbližším okolí, to znamená ve své sféře vlivu, ne, že chci ano. zachránit svět a děti v Africe, já nevím, jestli by se to někomu podařilo, ale velmi pravděpodobně ne. Ale to, co můžu udělat, je postarat se o sebe, to je moje nejbližší sféra vlivu, postarat se o svoji rodinu, zdravě, to je další sféra vlivu a nějaký nejbližší moje jako další rozšířený okolí, jako je třeba práce a to, co dělám a jak se prezentuju. Tohle úplně stačí. Hej. Žádný zázračný programy na záchranu dětí opravdu nejsou potřeba. Takže ty si vlastně v tomto celom, ako jsme si tu sadli a ako jsme si tu vlastně na hoteli vytvorili toto podcastové štúdio prenosné, prišiel k tej odpovedi, lebo ja som ťa na úvod citovala, v myšlienkach si vytvárame zložitý svet a život. A keď ťa počúvam, tak vlastne dá sa vytvoriť si nový svet vlastný. Dá se si ho v té složitosti těch myšlenek zjednodušit tím, že budu vědět, jakým způsobem si tu jednoduchost zprostředkovat těmi jednoduchými kroky, za kterými ale budu vnímat ty principy a ten fundament. Protože v ten okamžik trošičku ta mysl má tendenci pak se sklidnit. Čím více ta mysl sklidní, tím víc jde na povrch ta vnitřní pravda. Tím víc vnímám sebe, vnímám víc tu intuici, vnímám víc přesahy, nenechám se tak jednoduše zmanipulovat tou tendencí upadat do těch strachů a úzkostí. A tím pádem se mi ten život může začít přeformátovávat, přenastavovat uvnitř toho systému. Hej. Lidé často chtějí měnit systémy, přitom to stačí opravdu změnit u sebe. Hej. A malé drobné kroky, které fungují. Jan, ja ti veľmi pekne ďakujem a som rada, že chodíš takto na Slovensko a keď sem prídeš, že si nájdeš čas aj na divákov, posluchačov podcastu odznova. Vážim si to. Ďakujem krásne. Ja ďakujem moc za pozvání. Som rada a verím tomu, že tvoje aktivity tu, ktoré sa tu snažíš šíriť, teda umenia byť zdravý, ktoré ano. sú v súlade aj s tými knihami, ktoré ty píšeš, si nájdu čoraz viac a viac uplatnenia aj u nás na Slovensku. Je to úplně stejné, jak v té rodině. Jo, já nemůžu vlastně dělat nic jiného, než jenom inspirovat sebou. Já to nikomu nechci v žádném případě tlačit, právě dávat nějaké nevyžádané rady. Ať si s tím každý dělá, co chce. Je to jejich život, jejich svobodná vůle. Jenom je fajn v tom být trošku pozornější, malinko možná vnímavější, malinko zvídavější, dát tam i tu lehkost do toho, ne urputnost. A pak se můžou dít moc hezký věci a ta kvalita života a zdraví se může radikálně změnit. Hej, ďakujem, tak toto bylo aj krásný záverečný odkaz, podle mě. Nech se ti darí, nech si zdraví a všetko dobré aj tvojim spolupracovníkom a rodině, ktorí pracujete na tom, aby ľudia vlastně v okolí vás, či už v Čechách alebo na Slovensku, aká máte dosah, premyšleli od zložitosti k jednoduchosti. Tak. Děkuji moc za pozvání a všem tady na Slovensku nebo i u nás v Česku přeji hodně sil a zdraví.